Krásný pondělní večer ze studia nymburského internetového rádia Nira. Máme tady další vydání pořadu Metalbox. Toto byly Unisonic, písnička My Sanctuary. Pro ty z vás, kdo to ještě nevíte, tak Unisonic vlastně je kapela, kde se opět dali dohromady Michal Kiske a
a Kai Hansen vlastně z původní sestavy Halloweenu, takže určitě velká událost pro fanoušky téhle kapely. Nová deska Unisonicu vyjde 30. března. Já tady mám dneska s sebou za hosty kapelu, kde se taky dala jedna původní sestava dohromady. Je to kapela Alžběta a se mnou ve studiu tady sedí zpěvák Radek Řezníček a kytarista Honza Dlouhý. Vítejte, pánové, v Nymburce. Nazdar, čau. Zdravím, ahoj. Tak, jak se vám líbí ty Unisonic? Co si o to myslíte? No já bych řekl pravdu, tak já jsem to neposlouchal. Já jsem to poslouchal a je to fajn. Je to fajn. Budeme se bavit teda samozřejmě hlavně o Alžbětě dneska. Vy jste oba byli u toho, když ta kapela vznikla, je to tak? Ne. Já ne, tady byl kytarista Honza ten by o tom mohl říct víc. Myslím teda samozřejmě ta původní, ta první. Ta původní právě, já jsem tam nebyl jako zpěvák, tam působil jiný člověk, to může říct Honza. Tak jako zpěvák tam působil vlastně náš teďka kytarista, a basák tam byl stejný, já jsem tam hrál a bubeník je teďka jinači, no, jako. Takže jinači je bubeník a zpěvák. Pamatuješ si ještě, a ty jsi přišel do té kapely kdy? No tak do Alžběty jsem přišel až teď vlastně, protože to se jakoby obnovilo, ale jinak Epitaf byl jakoby po ty Alžbětě. Aha. Takže vlastně, to zase vlastně jakoby předbíhám teda, ale Alžběta existovala ještě beze mě vlastně. No. Aha. Honzo, pamatuješ si třeba na první vystoupení té kapely? Na první vystoupení Alžběty asi ani ne, abych pravdu řekl. Těch vystoupení bylo pár, já nevím, 10, 15, hráli jsme takhle asi 2 roky a pak jsme vlastně, díky tomu, že některé členové odešli, jsme založili vlastně pak ten Epitaf, takže tak. Mm-hmm. Předtím, než jsi Alžbětu založil, tak jsi hrál někde, nebo to byla tvoje první kapela? Hráli jsme vlastně, dá se říct, skoro ve stejném složení jako stará Alžběta. Kapela se jmenovala Arise, bylo to tenkrát podle Sepultury, jejího nějakého CDčka, nebo možná desky, ještě LPčka, nevím, no už je to, taky mě není 10. 15. takže tak jsme hráli tam a měli jsme tam akorát jinýho zpěváka a pak odešel zpěvák a přeměnovali jsme se vlastně na Alžbětu. Mm-hmm. A to ale bylo dost výrazný jako změna stylu, ne? Od Sepultury. Je pravda, že jsme poslouchávali v těch 15, jako, ale nehráli jsme tak, nebo tak. Chtěli jsme hrát něco jiného vždycky určitě. Jako. Radku, ty jsi o té první reinkarnaci Alžběty věděl? Znal jsi je předtím? Já jsem je poznal až díl. To jsme se dneska o tom dokonce bavili v hospodě, my jsme teda v hospodě nebyli, nepijeme. Limonády jsme si tam dali. Tak jsme se o tom bavili, že jsem vlastně byl na jedné jejich zkoušce, když ještě hrávali pohromadě, a to byl nějak dokonce Silvestr, jsme slavili, že jsme se sešli, tak jsem kluky jako znal jako podle vidění, jinak já jsem v té době zpíval v kapele Atlantis, to už je letitá kapela, která už teďka neexistuje. Jamovali jsme spolu. Takže jsme jenom spolu tak jamovali, no. A když jste tu Alžbětu zakládali, jaký byly teda tak nějak vaše vzory? Co jste chtěli hrát za muziku? Tak jako určitě druhý, vlastně první, nebo tak vlastně my jsme vlastně oba stejně dobrý kytaristi, že jo, takže kytarista Míra měl, dá se říct, nejoblíbenější kapelu Judas, chodí na ní pokaždý, když hraje v Čechách, jestli byl někde zahraničí, nevím teda, ale jako vždycky, když tady vyrazí, tak vždycky to byla jako tak jako jeho a mě tak jako bavilo vesměs spousta věcí přes tyhle ty metalový, rockový, dá se říct až popunk, jo, prostě tak nějak jako vzor byli takový, že nás to prostě bavilo. Neškatulkovali jste se. Tak, neškatulkovali. Dobře, tady bohužel neexistuje v tuhle chvíli asi žádná nahrávka z těch časů, nebo respektive ani asi z těchto časů. Možná existuje, ale to byste řečili. Možná existuje. Takže já místo Alžběty tady pustím dneska nějaké skladby z doby, kdy vy dva jste byli spolu v Epitafu. 3, ještě vlastně, co v Alžbětě s náma hraje, tak baskytarista, Šmelák a vlastně i bubeník vlastně byl v té době. Takže vlastně kromě jednoho kytaristy jsme vlastně všichni členi původní sestavy Epitafu. No. Dobře, tak než se k Epitafu dostaneme teda, protože samozřejmě se k němu dostat musíme, tak si ho pustíme. Je tady písnička Říše zla. Říši skla, ne?
Píše zlá, tak si to pustíme. Jenom dobrý, jeden zvolil jiný směr. První do sestoupil zemi, se jmenoval Lucifer. Založil si svoji říši, své pekelné království a v ní slíbil přeběhlíkům zbavit se všech starostí. Všechno, o čem si sníval, sníš, o čem svou si mýval, chceš se věřit, čemu svěřil, svěm neuvěřil. Dobro za zlem většinou daleko zůstává a soudný den je stále blíž. Pozemský ráj popisem často se nedostává, znovu a s peklem proklínáš, nikdy se nevykoupíš. To byl Epitaf a Říše zla. A než budeme pokračovat tady v povídání o Alžbětě, tak si zahrajeme soutěž. Pánové sebou přivezli tričko, takže kdo to tričko chcete, tak mi napíšete SMS-ku s odpovědí na soutěžní otázku, kterou vám za chvilku řekne Radek. Tu SMS-ku pošlete na číslo 720 70 46 26 a upozorňuji, nezapomeňte se podepsat. To číslo je 720 70 46 26. Takže Radku, soutěžní otázka jaká? Takže soutěžní otázka a člověk, který může vyhrát naše krásné žluté tričko nebo černé? Žluté. Máme i černé, ale ty ještě nejsou hotové. Takže naše soutěžní otázka je, dávám 3 možnosti, kolik v kapele naší je kuřáků. Takže buď to všichni, za A, za B 3, za C ani jeden. Tak, to jsem zvědavý, kdo z vás to uhodne. Číslo ještě jednou připomínám je 720 70 46 26. Tak, vrátíme se zpátky k Alžbětě, respektive ke starému Epitafu. Proč vlastně skončila teda Alžběta?
No, Alžběta skončila tak nějak, protože skončil bubeník, kytarista a basák. Dá se říct, že tak nějak všichni se rozprchli po různých kapelách. Do Atlantisu bubeník začal hrát trošku jinou muziku, nějaký HCčko a takový. A tak vlastně kapela, tak vlastně skončili, no. Mm-hmm. A ten Epitaph tedy potom to jste zakládali vyloženě? To je tak nějak, já nevím, půl roku asi potom, co skončila Alžběta nebo rok, jsme se tak nějak jako sešli zase zpátky se Čmelákem, s kterým jsme prostě hráli i v Alžbětě, a ten říkal, že zná kluky z Tormentu bývalýho, Tomáše Trejchlovýho a z Atlantisu, Radníma Zvoníčka, tak řekl prostě, jestli by mohli jít hrát, ukázali jsme jim nějaké věci, co bychom asi hrát chtěli, jim se to tak nějak jako líbilo, takže dali jsme pak dokupy vlastně Epitaph. Mm-hmm. A dobře, teď teda přejdeme trošku, nebudeme se v tom vrtat, co se tam stalo. Potom vlastně, vy jste odcházeli společně z toho Epitaphu, nebo to bylo nějak, já jsem to úplně pochopil. Tam to šlo trošičku jakoby postupně, nejdřív odešel víceméně Honza. Tak, nejdřív já, ano. Pak tam byly nějaké trošku takový názorový neschody, tak jak to většinou v kaplách bývá někdy. Takže to bych dál nějak nerozváděl a prostě jsme se rozdělili. No. Rozumím. Pak vlastně vy jste si, nebo ty, jak to bylo s tím druhým Epitaphem, pak vlastně nějakou dobu... Já jsem měl Epitaph, řečeno. Tak tam jsme chvilku, asi rok jsme působili, pak jsme to zabalili, no, pak už nějak to přestalo taky fungovat, takže jsme od toho opustili. A víceméně pak mě kontaktoval zase po dlouhé době Honza. Já jsem vlastně s klukama byl strašně rád, máme společný humor, společně jsme docela dlouho už kamarádi, takže jsem do toho s klukama šel, aby jsme znova založili vlastně i se mnou teda Alžbětu, no. Ty jsi, Honzo, mezi tím něco dělal? Jako hudebně, myslím? Hudebně jsem 4krát asi za ty 4 roky šáhnul na kytaru, mám takový dojem, a jinak nic. Jako vysloveně jsem odpočíval a užíval jsem si manželky a rodiny a tak prostě a práce a tak, no, jako dá se říct. Prsty tě nesvrběli. No, tak právě, že začali mě svrbět v té době, když Čmelák skončil v Epitaphu, tak jsem říkal, teď my vlastně ty původní členové, tam vlastně už nikdo není, jenom Tomáš Trejchlu, tak jsem říkal, tak já jim zkusím prostě zavolat a zkusím mi to dát dokupy. No a tak jsme to zase dali dokupy. Mm-hmm. Mám tady na Facebooku, to jsem zapomněl říct, pokud se chcete pánů na něco zeptat, tak můžete buď přes Facebook, přes facebookovou stránku Metalboxu, a nebo na Skypeu Radio Nira. Takže pokud chcete, tak samozřejmě můžete a nějaké dotazy už tady máme. Píše Petr Kučera, Zarec Čmeláku a spolu. Čmelák je tady s námi ve studiu taky. Plánujete nějakou novou nahrávku s Alžbětou a co spojitost s Epitaph? Bude se nová tvorba ubírat v těchto šlépějích? Jasně, nová se chystá. Oni to, kluci, k tomu se ještě dostaneme určitě. V této otázce jsme říkali, že ještě budeme odpovědat později. No. A děkuju. Ticho tam. Takže je na čase, aby jsme si pustili zase nějakou muziku. Já tady mám jednu novinku. Kapela Primal Fear. Říká vám to něco? To Čmelák trošku jinak čte. Mně to neříká vůbec nic. Mně jo, ale moc to naposlouchaný nemám, musím se přiznat. Jo. Dobře, jsou to zase Němci, takovej ten klasický německý křivácký heavy metal. A mají novou desku, takže z té desky si tady pustíme písničku Bad Guys Wear Black. Down and we're back again.
Primal nám to krásně odklepali a já se vrátím zase zpátky k Alžbětě. Takže probrali jsme tady ten odchod váš z Epitafu. Ty, Radku, si ještě mezi tím působil v Mogulu, to jsme tady zapomněli tak nějak zmínit. Přesně tak, no. Vlastně, když skončil Epitaph, tak jsem dostal lano do závojové kapely Mogul, kde jsem vlastně působil rok a půl. Víceméně jsem hrál každou sobotu, pátek, sobotu. Že jsem chtěl hodně hrát, tak jsem vždycky po tomhle toužil, ale pak jsem časem zjistil i ohledně mýho zdraví a tak dále, už to bylo na mě moc, takže jsem po roce a půl vlastně působení Mogulů končil. I když bylo to fajn, poznal jsem hodně lidí, za to jsem rád samozřejmě. Takže jako mám na to dobrý vzpomínky. No. Kapela každopádně předpokládám existuje dál. To tady... Určitě v Mogulu funguje furt dál. Mají nového zpěváka i nového bubeníka teďka, co jsem slyšel. Dobře, takže vrátíme se teda k Alžbětě. Protože předpokládám, že s touhle kapelou se budete chtít trošku nějakým způsobem odlišit od Epitafu, nebo byste to spíš dál jako chtěli víc v těch šlépějích? My jsme nikdy nepřemýšleli nad tím, že bychom se chtěli nějak odlišovat od Epitafu, my to nějak nebereme v potaz, tohleto prostě děláme dál muziku, která nás bude bavit. Budeme bavit ty fanoušky hlavně, aby je to bavilo, aby nám to dělalo radost a nějak nad tímhle přemýšlet nebudeme, aby to nebylo podobné Epitafu, nebo to budeme dělat tu muziku, jak jsme dělali dřív. No. Mm-hmm. Takže neberete to jako v podstatě, že zakládáte novou kapelu, ale spíš jako, že jedete dál. Takový pokračování, jakoby. Pokračování, ale pod jiným názvem. taková plynulá návaznost, jakoby, no. Tak jsme přece jenom ty stejný lidi a těžko se přeorientovat na něco úplně jiného, když nám tohleto je víceméně jakoby nám lezlo pod kůži. Je tu takový záludný dotaz od Lukáše. Chtěl by se tě, Radku, zeptat, píše tady, že ovládáš angličtinu. Jestli zazní v Alžbětě nějaké anglické texty? Nad tím jsme přemýšleli, ale já jsem študoval asi 2 roky v Anglii, takže já mám tu výslovnost výbornou, jako nechci se moc přechvalovat, ale jako kluci říkali, že stejně ty naši fanoušci na nás chodí, tak většina... Tam maďarštině ti daleko líp. Jo, je to pravda, no, že my jsme nakonec udělali přece jenom stejně maďarskou písničku, ta je lepší. A taková zvučnější, ta angličtina je prostě taková tvrdá, severská, tam maďarština prostě tam je znát ten guláš. Angličtinu zpívá kdo dnes. Přesně tak, je to už moc profláklý ta angličtina, takže my zůstaneme u češtiny a u maďarštiny. Tak my se teďka taky vrátíme k češtině. Pustíme si písničku od Citronu. Citroni vlastně, nevím, jestli to sledujete, nahráli taky po strašně dlouhé době desku, jmenuje se Big Beatový Pámbů a já tady mám z té desky otvírák, pěkně to šlape, jmenuje se to Jen se hýbnout. Mm-hmm.
si hýbnout, zkus si ohýbnout. Nechceš prázdnou slámu lít, zkus silný být, tak pusť se do toho buď svým. Tak nech si to jen stát, nebo začni se s tím brát. Buď budeš jenom stát, či chceš do boje se dát. Tady Ondra Marek a Petr Bašous, kapela Telegraf, zdraví Metalbox! Takže to byli Citroni, jak se vám to líbilo? Jo, paráda, mě osobně, jo, já Citrony mám hrozně rád, i jsem si před nima zahrál, to byla pro mě čest, takže jako já jim fandím. Takže dostáváme se k současnosti teda Alžběty. Když se zakládá nová kapela, tak se vlastně musí tak nějak schánět fanoušci. Vy tenhle problém předpokládám asi moc nemáte, protože vy jste si přitáhli lidi, co za váma chodili na Epitaph, je to tak? No tak jako něco je možná na to může být pravdy, ale zároveň nemusí, no, těžko říct, jestli víceméně tam chodí všechno lidi, co chodili na Epitaph. Jako, co jsem třeba i pozoroval, my jsme zatím teda odehráli jenom 2 koncerty, takže nemůžu zase nějak to, ale třeba jsem viděl i lidi, který jsem třeba v životě na Epitaphu neviděl, ale jako samozřejmě v tom ta nějaká výhoda je, no. Mm-hmm. Chtějí, nebo jak reagují na ty staré písničky? Jsem četl někde, že hrajete, co jste měli jako staré písničky od Alžběty z té původní reinkarnace. Pamatují si to ještě ty lidi? Mně přijde, že někteří, ale jo, někteří určitě tam, co tam zavítali, tak si to pamatujou, ale jsou tam třeba, nás překlovo hodně i mladých přišlo, který třeba vůbec tohleto nepamatujou, takže tyhle písně vůbec neznají. No. Ano, já myslím, že to znají asi z nějakých desek nebo možná tak. Možná z desek, jasně. Nepamatujeme se určitě z toho. My jsme totiž ani tyhle písničky pak už později ani v Epitaphu nehráli. Ty byly víceméně pak vyřazený, a takže se pak už později nehráli, no některý teda. Některý jo, některý ne, no. A tak nejvíc asi reagují na ty písničky od Epitaphu, který znají, předpokládám. Jo, ale když mi teďka jsme udělali to jsme chtěli říct až díl, že? Ale jako reagují, dobře, já to řeknu jenom takhle, reagují dobře už i na ty novější. No, já jsem se na to stejně zrovna chtěl zeptat, takže... Jo, určitě je to fajn. Jak to máte s návštěvností? Chodí teda lidi? Tak my měli zatím, jak jsem říkal, ty 2 koncerty. Na první bylo narváno, to byl takový menší sportovní hala. Menší sportovní hala, velká se jako tohleto studio. To ne, tak bylo to ještě s tím záchodem trošku. Ne, jako bylo tam opravdu takhle v tom sále, byl to malinký sáleček, kde jsme odhadovali kapacitu 60 lidí a ono tam nakonec bylo asi 120 platících, takže to bylo neskutečně nabouchaný na sobě ty lidi a výborná atmosféra, protože tam to pódium je strašně nízký a ty lidi byli jakoby namačkaný na nás, takže dejkali nám do obličeje a to je prostě bomba, tak já tohle to mám rád. Je to lepší, než když třeba stojím na tom pódiu nahoře a koukám do těch lidí z vrchu.
Takže tohle se mě strašně líbilo a druhý hraní jsme hráli v Lužci, tam už je ten sál trošku větší, tam teda Nirváno úplně nebylo, ale za tu zimu, co tam vlastně pan pořadatel dělal koncerty, tak říkal, že ta návštěvnost byla největší na nás, no. Ale jako Nirváno nebylo, no. A jako na tuhle dobu můžeme být ale rádi i za to, co tam přišlo, protože v téhle době takový návštěvy nejsou jako bejvávali dřív, no. Mm-hmm. Jak to máte se skládáním písniček v kapele? Dáváte to dohromady celá kapela, nebo máte jednoho skladatele? No tak, abych to řekl, od té doby, co je teďka Alžběta, tak skládám, dá se říct, jenom já. Svině. A ne, kluci samozřejmě pomáhají, texty, melodie, takové věci, jo. A předtím v Epitafu vlastně dá se říct, skládal většinu věcí Tomáš, já jsem už pak na to neměl tolik času, proto jsem i vlastně tenkrát, dá se říct, skončil částečně. A teďka už je to, dá se říct, jenom na mě, abych chtěl, aby mě kluci pomohli, oni moc nepomáhají, takže se musím snažit. Ale jde to, jo, jako myslím si, že na to, že hrajeme asi 5 měsíců, tak máme už, já nevím, 5 nových skladeb úplně hotových, další 3, 4 rozpracovaný, takže myslím si, že to docela jde. Je tu dotaz od Luboše. Známe víc Luboše. Který mimochodem vyhrál tu soutěž o to tričko. Aha, gratuluji. A ptá se teda, jak je to s textama v Alžbětě, kdo jich dělá nejvíc, a píše tady, že ho nejvíc bavilo, když Radkovi sedl vtipný text a svoji náladu přenesl na publikum. Vtipný text, který? Ten maďarský třeba? Pravděpodobně. Takže s textama to máte jak? Tak texty většinu dělá zase tady Honza teďka v Alžbětě, no tak zatím jsme spolu chvilku, mě zatím k tomu nepustil, no. Oni se kluci přidají, oni se otrkají, zjistějí, že jim to půjde taky a už se na to těším, už aby něco přinesli. Dobře, takže to by bylo k tomu skládání, pustíme si zase nějakou písničku. Mám tady jednu od kapely Holy Hell, kapela ze stáje Joeyho DiMaia. Ta písnička se jmenuje Apocalypse.
Takže to byly Holy Hell. Pánové, co říkáte na ženský v kapelách? Snesli byste ženskou mezi sebou v kapele? Myslím jako zpěvačku. Já bych ji nesnes, protože by zpíval místo mě. No, já si myslím, že bych ji třeba i snes a musela být fakt hezká. To ti nestačím já, jo. Ne, já nevím, takhle tu muziku asi, co děláme my, tak si myslím, že tam prostě ženská nepatří. Jako nevím, do rokové kapely třeba těžko říct, já jsem s tím zase nikdy neskledal mít ženskou v kapeli, i když vlastně skledal, protože zpívám ještě v Big Bandu Melody Brass, kde těch ženských pár je, ale to je zase trošku jiný styl, něco jiného než tohleto, takže tam je to s ženským úplně v pohodě, my nás je tam 25 a my tam máme pohodičku, takže to, ale nevím, jak by to fungovalo v ty rockové kapele, no tam nás je 5. Těžko říct, jako já bych se tomu nebránil třeba, ale nesměla bych zpívat, musela bych třeba hrát na kytaru, nebo... Ne, na kytaru rozhodně ne. No, tak na bicí. Já jsem basistu náhodou, jsem si všiml. Basistka je výborná. Kdo? Basistka u vás. Jo, to je výborná, no. Tak, teď jsem na tebe Radku zvědavej, protože tady mám pro tebe takovej, zdraví vás vždycky Monika Zárubová a chtěla by přeložit do angličtiny Radkovu oblíbenou hlášku Zhyneš pod kopyty žížal, po případě i do maďarštiny. Tak se předveď. Já bych to radši, lépe ovládám tu maďarštinu, takže já bych to radši přeložil do maďarštiny, jestli můžu, než do té angličtiny. Jo, takže tož zgebnoš pod kopytoš žížaloš. Tak, výborně, děkujeme. A jdeme zpátky zase k Alžbětě, až budete schopný mluvit. To už my jsme. Jak to máte se zkouškama? Jak často zkoušíte s Alžbětou? Tak jako zkoušíme tak nějak asi jednou týdně se snažíme, takže asi tak, no. Jednou jako. týdně, já když nemůžu kvůli práci, tak jednou za 14 dní někdy, no. Tak. A když se blíží hraní, tak častěji radši. Máte zkušebnu někde u někoho doma, nebo? No, máme zkušebnu pod takovou hospůdkou, je tam hezky. Má to jednu nevýhodu, teda jako, že to je asi 20 kiláků vlastně od toho, kde bydlíme, takže tam musíme vždycky minimálně jeden řídit, ale jinak se tam zkouší prostě dobře. Další peníze řídíte. Jak jezdíte na koncerty? Jezdíte každý zvlášť, máte nějaký? No snažíme se jezdit pohromadě, pokud to jde. Záleží, jestli to je festiák, tak tam člověk nemusí brát tolik verků, takže jedeme většinou jedním autem, ale když je něco to, tak se sjíždíme třeba i 2-3 autama. No. Nemáme bohužel žádnou dodávku, kterou bychom jezdili všichni do pohromadě. Honza má teda větší takový pick-up, nebo jak se to jmenuje. Ale do něho zase jinak nevejdem všichni. A co posloucháte v autě třeba za muziku, když jedete všichni? Takhle, je pravda, že když jedeme zpátky, tak jak člověku tak jako už hučí v hlavě a tak, jo, tak si tam pouštím nějaký country rádio, jako jo. To ani nevím. A oni to nevědí, bo se spějí, jo. Ale když jedeme tam, tak většinou nějaký pěkný CDčka tam máme, nějaký Halloween, Judas a tak, jako. A já jim to taky zabejkám. My zpíváme občas i v autě, takže jako. No, sami. A vydáte se třeba jako mimo kapelu? Jo, třeba dneska. Ne, jako setkáváme se i ve městě, tak já prodávám ve Vinotéce, takže kluci mě tam někdy přijdou i navštívit. Podpořit. Dá si se mnou vínečko, výborné. No a se Čmelákem, my vlastně pracujeme se Čmelákem spolu, takže tak, no, jako. A Míra zase je elektrikář, takže když potřebuje něco opravit, tak se zase stavuje u něj. A jediný bubeník, ten je většinou sám v hospodě, no. Před kolika tak nejvíc lidma jste hráli? Já nevím, čemu se tleníte. Takže před kolika nejvíc lidma, no jako v tomhle složení zatím jsme, říkám, odehráli jenom 2 koncerty, takže to je jenom těch 120, 130 nebo kolik bylo platících. Jinak v éře Epitafu jsme zažili i 500-600 lidí, no.
Ale já teda vlastně zažili jsme i víc. I víc, 2000 jsme měli, no. Přes 2000 vlastně, a to byl teda ale festival někde v Kladně se to hrálo, na fotbalovém stadionu někde bylo asi přes 2000 lidí, no. No. Tak a v Český Cílový taky na nějaký spasení. Ale to já jsem bral jako na nás, co přišlo nejenom vyloženě na nás, tohle to už jsou festiáky, kde to přijde i na jiný kapely, no. Když bych se vás zeptal, která písnička z té vaší minulosti si myslíte, že se vám povedla nejlíp, jaká by vás napadla? No mě asi Říče zla, si myslím. Ta tady zazněla vlastně jako první od nás, no. Asi taky, no, možná i ten Ikar, já nevím, no. Těžko říct. Ještě tak jako možná Jan Hus, no, jako to byla taky jako velice taková docela zajímavá. Aha. Dobře, tak Ikarův pád já tady mám připravený, takže si ho pustíme a posoudíme to.
pořád. Tohle byla teda vaše minulost a teď se podíváme trošku do budoucnosti. Předpokládám, že plánujete co nejrychleji natočit s Alžbětou nějaký CDčko. Určitě plánujeme, dá se říct, dneska cestou jsme si tak nějak jako zajednali studio a teď budeme nahrávat tedy asi nějaký 2 nebo 3 písničky, aby jsme prostě něco měli a na podzim bychom to chtěli pak dohrát úplně celý, no, jako, aby jsme měli tak nějakou vlastní tvorbu prostě ze současné doby. Mm-hmm. Máte tu nebo ty skladby už máte připravený, nebo tak nějak, že jenom tam jdete a budete to jenom nahrávat? Už víte, který skladby chcete na to CDčko dát? Tak my teďka půjdeme nahrávat, teda jak říkal Honza, ty dvě, možná 3 věci. Ty máme už připravený, už jsme jednu z nich jsme už dokonce hráli vlastně na tom jednom koncertě, nebo na obou vlastně. A říkám, máme jich asi 6 zatím udělaných těch písniček a zatím teďka chceme opravdu nahrát jenom 2 a postupně budeme nahrávat ty další. Ale představíme určitě, ty nový představíme určitě už i teďka naživo, jako no, takže nebudou jenom, neuslyší lidi až na těch CDčkách. Přemýšleli jste o tom, že jste třeba nahráli nějaký starý věci? Tak částečně jo, asi v plánu i jsou nahrát nějaký 2 věci ještě vlastně z doby Epitafu, který jsem tam já právě přitáhl ještě ze starý Alžběty a který nenahrával s náma Radek, který ještě nahrával vlastně předchozí zpěváci, Mínačí. Jsme říkali že by to bylo konkrétně možná Jan Hus, že bychom natočili znova a prolog. A prolog možná prolog, ještě. Tyhle ty 2, no, jako. A budete to teda vydávat jako CDčko, nebo to třeba jenom, že by se to udělalo v elektronické podobě, ne? Normálně chcete mít CDčko? Já myslím, že asi spíš CDčko. Pravděpodobně jako CDčko, no. Jako ty 2 třeba písničky jsme si říkali, co natočíme teďka, tak bychom je dali třeba lidem klidně už i na internet na to stáhnout, aby si je rovnou poslechli jako takovou ochutnávku. Tak. Pak by se přidali na to pozdější CDčko, ty 2. No. Určitě, no. Aha. A kdy tak plánujete, že byste ho chtěli vydat? To jsme ještě ani nějak moc nerozebírali. Tak jako úplně v plánu, jako každopádně radši bychom tenhle rok, no, jako to prostě do konce roku. Třeba to bude jako dárek Vánocům. Tak jo, doufám, že ho přijdete do Metalboxu představit. Až to bude hotový. Určitě, když nás pozveš, tak na 100%. Jo. Tak jo, blížíme se do finále, když si budou chtít o vás posluchači zjistit nějaké nové informace, kde si je můžou dohledat? Tak máme stránky, vlastně teďka nově utvořený oficiální www.alžběta.org. Pak na Facebooku samozřejmě nás najdou, na Benzone, profil. Tak a to je asi tak jako to nejdůležitější, no, na těch 3 vlastně. Tadyhle na těch 3 no, tak tam můžou všechno se rozvíjet, kde budeme hrát. Můžu říct, kde budeme teďka aktuálně hrát. Určitě řekni. Takže teď vlastně hrajeme tu sobotu, všechny můžeme pozvat 24. do Lužce nad Cidlinou, kde vlastně je takový první jarní festival, který víceméně pořádáme my a s námi tam vystoupí kapela Darkspiel, kde mají zpěvačku, pak kapela Dargis, taky se zpěvačkou, a kapela Remortis se zpěvákem a kapela Alžběta se zpěvákem. Jsme to trošku jakoby takhle zkombinovali. Tak jo, super. Já vám děkuji, že jste přišli dneska za mnou do studia a taky. Jak říkám, pravděpodobně se tady teda nevidíme naposledy, protože... Děkujeme za pozvání a těšíme se na všechny fanoušky. Mějte se krásně, krásnou noc. Přijďte určitě do Lužce a potom ještě vlastně 8.4. do Verměřovic na Pomláskovou neděli, kde by to měl být taky takový delší trošku. Tam dostanete Világoš. Tak jo. Tak za týden bude tady kapela Xenon, což určitě doporučuju, protože to je doslova a do písmene Nadějné mládí. Tam jsou všichni ještě školou povinný. My taky. takže to bude zajímavý. Honza mě požádal, abych mu zahrál nějaký Judasy, takže já ti zahraju Judasy, Nostradamus. Mějte se krásně, dobrou noc. Čau, čau. Ahoj.